Nazdar lidi, Jarka Broky. Já jsem na nádraží v Baru a chci zavzpomínat na starou úzkorozchodnou železnici, která zde vedla v letech 1908 až 1959. Atypická železnice, která zde měla rozchod 750 mm, což bylo vlastně jako evropský unikát. Nikde v Evropě nenajdete takový rozchod železnice. Samozřejmě, že ta železnice dnes už neexistuje. Já se teď nacházím tady na nádraží v Baru. To je vlastně nádraží, které bylo zbudované někdy v 60. letech a na tom základě vlastně byla zrušená železnice úzkorozchodná. Při mé poslední návštěvě Montenegra, už jsem jezdím taky každý rok, že jo? Tak jsem si půjčila skutr a šla jsem jakoby zkoumat, kudy ta stará trať vedla. Našla jsem akorát pár zbytků a na to jste se mohli podívat minulý rok. Ale nenašla jsem to hlavní. Nenašla jsem tunel Sutorman. Vidíte, ta lokomotiva se jmenuje úplně přesně tak. Sutorman, to je to pohoří, no vlastně ta hora, jo, ten kopec, tam za mnou. Tak skrz něj byl vyražen tunel, téměř 2kilometrový. Myslím si, že přesně to bylo 1963 metrů. Já, když jsem byla ještě malý děcko, tak můj dědeček mě vyprávěl, když jsem byla poprvé v Jugoslávii a přijeli jsme sem do Baru, to mě bylo nějakých, já nevím, 13 let, tak mě vyprávěl právě o této úzkorozchodné železnici, že s mojí babičkou s ní jeli. Jo? Takže patrně mohla táhnout takováhle krásná parní lokomotiva, která je tady teď jako muzejní kousek. Jo? Německá lokomotiva, vyrobená v Berlíně. Superový berlínský kousek, hele. Materiálek. Takže můj dědeček s babičkou patrně jeli vlakem, jo, a tahle je tato lokomotiva. No a on mě o tom vyprávěl, že kdysi tam teda byla ta úzkorozchodná trať a vyprávěl mi taky o tom tunelu a mě to celý život trvatalo hlavou, jo, prostě kde ten tunel je, tak teprve letos se mi něco podařilo a na to se budeme podívat. Ovšem, nemůžeme začít tady v Baru, my se musíme teď přesunout tam, jako pojedeme tunelem Sozina, jo? A musíme se dostat do Virpazaru, protože já to chci vzít z druhé strany. Minulý rok jsem to jela z této strany a teď to pojedu z Virpazaru na Sutorman a dolů sem do Baru. A jak to dopadlo? No tak na to se teda podívejte. Co myslíte? Projela jsem tím tunelem, nebo ne? No, tak já pojedu na menší mašině. Ona, skutrmac. Ta železniční trať, ta začínala tady, jo. Tady byla stanice, vlastně konečná, jo, té úzkorozchodné dráhy. Já vám o tom povím za chviličku, jo. Teď jsem strašně napnutá, jaký bude průjezd a jestli vůbec najdu ten vchod do tunelu podle těch souřadnic, ale měla bych to dát. Teda, jako na mapě jsem si to už projela, jo, tak teď to projedu v reálu, jo. Minulý rok jsem přijela touhle spodní silnicí, ale já teď pojedu touhle. To je regionální silnice, stará silnice do Baru R16. A jdu na to. Tady za mnou je Skadarské jezero a ty hory, co vidíte v pozadí, tak to už je Albánie. Já jsem si zjistila přesný souřadnice
Dalo to trošku práce a měl jsem na to rok přípravu, že jo, protože minulý rok mě to mrzelo, že jsem ten tunel našla, tak jsem si říkala, že letos to prostě musím napravit. A s Virpazarou jsem si zapla navigaci a dala jsem tam přesný ty souřadnice, takže jako ještě jsem se tam trošku pochokala tou krásnou krajinou, jo? No a pokud jsem se vydala k místu vjezdu do tunelu.
A jdeme na to. děda s babičkou, jestli se na mě někde díváte ze zhora, tak vy se musíte divit. A určitě nade mnou držíte ochranou ruku, abych prelaz přes Sutorman tunel vydržela.
cesta, dobro. I zde bagno. Já málo pričam pa Srbija, já u Česku. Bú, no, u mě na cipele. Nejsou tak kravy. Ne, já prošel rovno. Dobro. Čau. Ježišmarja! Tak to je teda mazec, ale takže jsem projela Sutorman tunel, jo, tady. A tady mám cipele. Tady mám cipele od kravského hovna, ale posledních, já nevím, 100 metrů jsem to musela tlačit, protože to nešlo vůbec jet, jo. To je venkov! Ne! Oni jsou ty kravičky tamhle schovaný ve stínu. Doufám, že to není nějaký pes, ale. Jo. Jo. A taky to mlíko, taky co je, jo? Jo, to i volím, já jsem si koupila flaštičku, moja kravica, mlíko. Montenegro, Serbia. Montenegro. Jo. Jsem viděla prostě pásce kozy a viděla jsem takového psa. Jen co jsem začala natáčet, tak ke mně přišla nějaká starší paní, jo. Tady se s váma prostě lidi hned dají do řeči. Tady vůbec není problém prostě navázat jakýkoliv kontakt.
Kávička dopitá a já jedu domů na Rakii. Dám si dobrou Rakii, abych zapila tunel Sutorman. Čau, Jarka v Rakii. Jsem ráda, že jste se mnou jeli. Jak to udělat, abyste si ochránili objektiv? Hele, kdybych si koupila nějaký pouzdro, kdybych si koupila, tak mě to vyjde na víc jak 1000 korun. Tak jsem šla na pláž a za 5 euro jsem si koupila tyhle ty dětský potápěcký brýle. No a tu kameru jsem prostě do toho dala, jo. To sklo bylo suprový, je hladký a bez nějakých prostě vrubů, takže mi to normálně perfektně ochránilo objektiv a já tohle to budu používat, jo, akorát doma to přetřu a tam jak jsou ty oči, tak tam napíšu Jarka v Rakii. To nevymyslíš tohleto.